Během studia na střední škole jsme všichni nabrali nové vědomosti a zkušenosti, u nichž už se nemůžeme dočkat jejich využití v běžném životě. Myslím, že nehovořím jen sama za sebe, když prohlásím, že kdybych si nemohla každý večer před spaním počítat místo oveček logaritmy, či si krátit cestu autobusem vyjmenováním děl Karla Čapka, nebyl by můj život úplný. A i teď, necelého půl roku před maturitou, mám ve svém mozku místečko na nové a jistě také velmi skvělé objevy z řad věcí potřebných, méně potřebných a občas, bohužel i zcela nepotřebných. Jež však patří k tomu, aby se člověk mohl chlubit maturitním vysvědčením a které prostě musí bezpodmínečně každý středoškolák umět. Dost už ale kritiky učiva. Také nejsme žádní svatoušci, neděláme domácí úkoly, neučíme se a občas máme k hruze vyučujících i svůj vlastní názor. Ale učitelský sbor, vzpomeň si na svá mladá léta a zjistíš, že jsme bývalí, mladý, silný, krásný a odpojný. Jen si již, na rozdíl od nás, nazbíral spousty životních zkušeností a na mladickou nerozvážnost si zapomněl. Vzpomeň si na ní, prosím, až nás uvidíš u maturity v propocených oblecích, šatech, kostýmcích či jiném společenském odění. Ale chce nám na pověst, sobě neuškodíš a naše tváře pak již v září nespatříš. Budeš odměněn tichým vděkem a případně i prudkou změnou názoru na tebe ze záporného nakladny. A vzpomeň si na svá léta na střední škole, již když budeš uvažovat, koho už nemůžeš vystát a pustíš jej k maturitě a koho se chceš ještě užít a k maturitě jej nepřipustit. Věřím, že nás máš již plné zuby a že nás všechny vyšleš přímo k maturitě. Jménem naší celé třídy ti předem milovaný učitelský sbore děkuji a prosím omluv, sbore všemocný, naši dozor, že jsem se ti odvážil tykat. Pozvedněte nyní vaše hlavy těžké únavou, v následující části se vám představí pěvecký sbor s názvem Poslední lyceum. Vem ten text, že vem si ten text. Můžu potřebovat. Ježiš, Co si zpíváme při cestě do školy? A já tě nechcem, a já tě nemilujem, a já tě nemám rád. Co si zpívá Marker, když náhodou zabloudí do školy? Žiju si svůj disco příběh, A na co myslíme už v pondělí? pátek podvečer si zresetujem hlavu. Kdy konečně přestaneme chodit za školu? Je to o hvězdách, je to o hvězdách. Co si myslíme, když doneseme omluvenku? Škoda, že je iba vymyslená. Jak to vypadá doma po třídních schůzkách? Tátovi nesmím skřížit krok. Jak se cítíme před zkoušením? Já už nemám čo ztratit. Na co myslí učitelé, když z nás vyvolají tabuli? Pojď sem, nech se s tebou zblížím. Pojď sem, já ti neublížím. Pojď sem, já tě nezbijem. A co řekneme učitelům, když nic nevíme? Že mi je líto. Jaké jsou naše pocity před písemkou? Nedá se ujít, přece to neutečeš. A když dopíšeme diktát nebo jinou písemku? A přátel stačí mít, co umějí zanozít. Co se nám hodí hlavou, když nás učitelé neustále napomínají? Zůstan svůj, na to mi nejvíc záleží. Na co se těšíme, když zazvoní na přestávku? Cigaretka na balahy, Co si dá náš třídník našemu dárku? neblíky se zelím kyselým. A co proběhne našemu třídníku?
češtiny? Don't worry, be happy. Co se děje s našimi vědomostmi z ekonomiky? Ztrácíš se z mojí paměti. A co si myslíme o naší paní Holíkové? Si kočka, a perfektně urobená. Co proběhne panu Lukovičovi hlavou, když nám sestavuje písenku? Světí tě mám, už tě tam mám. A jak u nás probíhá hodina matematiky? Dívám a ty spíš. Co si myslí paní Popelková, když vchází do třídy s písenkami se samými pětkami? Teď královnou jsem já. A co povíme Marčovi, když ho paní Popelková již po několikáté vyvolá? Jednou už tě málem měla a už zase by tě chtěla. Co si myslíme na hodině paní Víčkové? Pomal máš tu vysokou rychlost, vnímám ju len šestým smyslom. Mám zábrat. A co si pomyslí, když uvidí pana Hnila ve dveřích děvčata? Stál tam on a možno chcel být mojím snom. Jak si představujeme stužkáč? Mejdan podle plánu, podobá se plánu a tak skončí kránu. Zapustit to. A co pijeme na stužkáči, když jsou tady učitelé? Kolu, pijeme kolu. Není to náhoda, že u jednoho stolu. A co budeme pít, až odejdou? Po kalíšku dáme, pak si zaspíváme. Po kalíšku. A co budeme chtít na konci dnešního večera? Non-stop, já chci žít non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se rvát. Co nám řeknou rodiče, když neodmaturujeme? Ulice je krásný dom, A co je na to? čolí, to bolí. Jak budeme vypadat po matuře? Denně ožralej. A co si zaspíváme po úspěšném absolvování naší školy? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. A jak si vlastně jsme? A jak tak